Já mám pocit, jak kdybych tenhle rok začínal videa čistě jenom větama Long time no see. Ahoj, vítejte u dalšího videa. A dneska se budeme bavit o The 2-day rule, neboli pravidlo 2 dnů. Když jste byli malí, tak jste asi stejně jako já nenáviděli pravidla. Nesmíš u jídla koukat na televizi. Neběhej s nůžkama. Na počítač jen v neděli. Jo, slyšeli jste správně. Dřív jsme mohli se ségrou na počítač, když jsme měli ten první. Každé jenom na 30 minut a to v neděli. Internet byl prostě tehda trošku dražší záležitost. Pravidla jsou tady ale právě proto, abychom se naučili lépe dodržovat nějaký režim. Já už třeba posledních 5 let spím každý den 7,5 hodiny. Jasně, někdy to vyjde, někdy ne, ale na konci měsíce mám prostě 7,5 hodiny průměr. Matt Diavela je youtuber, který natáčí videa o minimalismu, produktivitě a disciplíně. No a já se inspiroval jeho videem a pravidlem The 2-day rule. Co to ve zkratce znamená? The 2-day rule je v podstatě pravidlo, které funguje tak, že svůj habit nebo svůj nový návyk nepřerušíte déle než na 2 dny. A to znamená, že když jeden den půjdu spát později, nebo prostě to nějak nevyjde, tak druhý den už se to nesmí opakovat. No a takhle já jsem se naučil spát 7,5 hodiny. Když je hodně práce, spím 4 a když si to můžu dovolit, tak spím 8 až 10. Jasně, když jsem začínal, tak mi to trvalo tak půl roku, než jsem vychytal ten sweet spot, kdy mi to stačilo na to, abych se vyspal a cítil se odpočinutý a na to, abych byl co nejproduktivnější. No a u mě to zrovna vychází na 7,5 hodiny. U vás to může být 6 hodin, u někoho to může být 8 až 10 právě, což je úplně normální. Mám i kamarády, kterým stačí 4 hodiny. No a v čem mi tady ten spánkový režim pomohl? Každý den vstávám s pocitem, že jsem odpočinutý. A zároveň mám energii až do večera. Během dne jsem mnohem produktivnější a takový ty výkyvy energie, ty jsem úplně eliminoval. Já osobně posledních 5 let už chodím spát mezi 11:30 a 12:30 a vstávám mezi 7:00 a 7:30. Práce, škola a povinnosti většinou začínají mezi 8:00 a 9:00. A to mi dává dostatek času na to, abych se buď spakoval a vypadl, anebo abych si dokonce šel i zaběhat. Mezi 10:00 a 11:00 večerní, než jdu spát, tak to je pro mě čas, kdy odpočívám, věnuju se rodině nebo babzi, a nebo se věnuju sockám, chystám podklady na další dny, anebo plánuju práci. Výhoda práce v noci nebo brzo ráno je ta, že v tu dobu všichni spí, a takže vás jakoby nic neruší. A momentálně se snažím svůj spánek posunout, aby šel spát ještě trošku dřív a tím pádem i vstával dřív. No a to samé pravidlo jsem aplikoval, když jsem začínal s intermittent fasting nebo když jsem chtěl začít zase žít trošku aktivnější životní styl, cvičení, protahování a nebo když jsem se chtěl naučit pít víc vody. A proč je tohle pravidlo tak účinné? Lidský mozek je úplně výborný stroj na přemýšlení, ale na pamatování už je trošku horší. Stalo se vám někdy, že jste šli spát s nějakou myšlenkou, že zítra udělám tohle a teď jste si v hlavě projížděli přesně udělám to takhle, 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 takhle a bude to bomba, bude to fungovat. Další ráno jste ale vstali tak unavený, že už jste ani nevěděli, co že jste si to vůbec včera plánovali. Proto je lidský mozek fajn na vymýšlení tady těch rutin, ale na dodržování už je horší. Musíte tak překonat ten prvotní odpor, což možná může znít lehce, ale je to ten nejtěžší krok, který potřebujete udělat. Odpor je v tomto případě převlečená prokrastinace, lenost, nebo prostě fakt, že se vám momentálně nechce. Je nějaký návod na to, jak to jednoduše překonat? Upřímně, není. Musíte ten daný habit prostě opakovat den co den a ono se to pak zlehčí a stane se to součástí vašeho života. Když začnete malými změnami, tak to půjde lépe. Chcete si zprvu dávat malé úkoly, které jsou lehce splnitelné, ale za to vám dodají důležitý boost a motivaci ke splnění dalších větších úkolů. Já jsem třeba začal před 2 měsíci běhat. Jo, jasně, chápu, nevybral jsem si na to zrovna to správný období. A jestli mě sledujete na Instači, tak víte, že miluju sladký nebo teda bombóny úplně v jakýkoliv formě. A nějaký to kilo herybáčů svouknu za 2 až 3 týdny. Na konci srpna jsem si ale řekl, že 1. září vysekám sladký, vysekám carbs, nasadím nějaký normální jídelníček a aktivní životní režim. Protože reálně, kdy jindy tohle udělat než teď, když sedíte doma. Můj plán byl docela jednoduchý. Nohy, nebo teda spodní část těla, břicho a záda, nebo teda střed těla, active rest day a ruce a ramena, nebo tedy horní část těla. No a takhle celý jsem to jel pořád dokola. Já jsem vždycky běhal 15 stovky. A takže na začátku každého workoutu jsem měl jako pre-workout 1500 metrů na čas. Na konci každého tréninku jsem pak měl ještě 15 minut kardia.
a ty začátky byly úplně strašní. Můj active rest day pak vypadal tak, že jsem 30 minut skákal na švihadle, hodinu se protahoval a zbytek dne jsem strávil aktivní prací. To znamená dělání věcí kolem domu, dělání na zahradě a nevím, výpomoc rodičům nebo něco podobného. 17. září za mnou přišla ségra a říká: čau, nechceš jít zítra běhat? A jsem se na ní podíval a říkám: jo, jasně. No a tohle byl reálně můj první běh. 6,8 kilometrů s časem 6 minut na kilometr. Myslel jsem, že mě jebne. Já jsem do té doby úplně nenáviděl běhání. Byla to ta nejhorší věc na světě pro mě. Ale chtěl jsem se dál zlepšovat, posouvat se a hlavně jsem to nechtěl nechat jen tak být. No a jestli tenhle kanál sledujete nějak pravidelně, což se asi moc nedá, protože já pravidelně nenatáčím, ale určitě víte, že jsem strašně dlouho plánoval AirPody a konečně na ně došlo. No a pro mě to byl ten vnější impuls, nebo ta externí motivace. Můj další běh měl 6,9 km s časem 5 minut a 43 vteřin na kilometr, což už nebylo nejhorší. Tak jsem si právě dal za cíl běhat aspoň dvakrát týdně. Dvakrát týdně to bylo proto, protože jsem do toho měl ještě ty svoje tréninky a taky teď nějak musím kloubit školu, nebo teda můj magisterský program, o kterém se můžeme pobavit někdy jindy, a práci. Stále pracuji pro Actin, akorát momentálně z Prahy. Můj další běh měl 7 km a ten následující už pak 10 s časem 5:36. No a můj nejdelší běh pro září bylo něco málo přes 12 km s časem 5:26. Tak běhám doteď 3x až 4x týdně. A stejně tak jsem aplikoval tady to pravidlo The 2-day rule na spoustu jiných věcí v mém životě. No a vy mi dejte vědět, jestli taky rádi experimentujete, nebo jestli už jste něco podobného zkusili, a nebo jestli vás to video bavilo. Vím, že to je něco jiného než fotka a socials, o kterých normálně mluvím, ale produktivita je něco, co už mě tak 4 až 5 let zajímá, od té doby, co jsem vlastně se přestěhoval do Berlína, a myslel jsem si, že by právě bylo zajímavé to teďka rozebrat, protože kdy jindy než teď, když právě sedíme doma. No nic, já vám moc děkuju za pozornost a my se snad brzy už vidíme v dalším videu. Mějte se krásně. Zatím, čau.